Ludvíku, vy jste minulý týden v České televizi prohlásil, že starší lidé bez vakcíny by si měli zbalit kufřík, být připraveni, že Vánoce stráví na kyslíku v nemocnici. Jaká je situace v Motole teď? Já na tom trvám. No. Dneska k dnešnímu dní máme 63 celkem pacientů a z toho 10 je v těžkém stavu. A já když vám ukážu tady takovýhle graf, nevím kam, asi tady. Zkuste. Tak tady je hezky vidět, tohle je graf lidí v těžkém stavu. Přibývají v čase někdy od 1.9. do 20. zhruba října, od té doby to takhle letí nahoru. Teď si vybavte, jaké bylo počasí v té době. My se prostě dostáváme do doby respiračních onemocnění, každý rok je chřipková epidemie v tuto dobu a ta delta je opravdu taková, že se vůbec nikomu nevyhne, i když se zavřete doma do skafandru, tak ona se k vám dostane. To znamená, že ať si každý uvědomí, že ten virus na něj skočí. No a pak už je to hrozně jednoduchý. Jste-li očkování, nebudete v téhle křivce, nejste-li očkováni, dostanete se.